Ahoj, vítám vás na Linux Days a na mé přednášce, ve které vám bych chtěl odprezentovat, jak se s kolegy v Seznamu vypořádali s problematikou decentralizace systémových a aplikačních logů. Jaká byla motivace to vůbec začít řešit, s čím jsme začali, jakými problémy jsme si prošli a kde jsme dnes. Před několika lety to v Seznamu vypadalo, pokud jde o logy, přibližně takto. Spousta dat na spoustě místech a pokud člověk chtěl něco řešit, musel jít na konkrétní server, na konkrétní log a tam teprve začít problém dohledávat a zjišťovat, co se stalo. Klasické problémy. Servery plný logů, na kterých docházelo místo, přehazování logů z jednoho místa na druhé a především problém toho, že pokud chci prohledat problém v aplikačním logu, musím jít na ten server do toho konkrétního logu a tam problém najít. Pokud potřebuji kontext z okolního prostředí, složitost rapidně narůstá a především tyto problémy se opakují s každým dalším debuggingem. Současnost vypadá přibližně takto. Logy máme na jednom místě, máme nějakým způsobem kategorizované a uspořádané tak, aby uživatel velice rychle mohl a efektivně vyhledat daný problém a především měl kontext. Protože, jak jistě víte, problém nikdy není na jednom místě, vždy je to zřetězení několika situací a je potřeba kontext, abyste pochopili, proč k tomu došlo a jak. Cesta to nebyla jednoduchá, mnohdy to bylo jak na houpačce a především cesta dále trvá, protože neustále se objevují nové a nové výzvy a nové problémy, které je potřeba řešit a mnohdy řešení, které na začátku fungovaly, tak v současné době je potřeba přepracovat, tak abychom reagovali na nové podněty a nové trendy. Na začátku jsme začali s tímto naprosto jednoduchým setupem, který všude na internetu můžete vidět. Zvolali jsme komponentu Elasticsearch, protože jsme v té době před více než 2 lety již s nějakým sběrem aplikačních logů na interní CDNce experimentovali a experimentovali právě s technologií Elasticsearch, se kterou jsme měli v té době dobré zkušenosti, takže logicky padla volba na tento nástroj, když už s ním máme zkušenosti, a pouze to rozšířili do větší škály. Setup je jednoduchý, na straně klienta běží Fallbeats, což je jednoduchý log shipper, který má schopnost obohatit aplikační logy o metadata prostředí, a pokud například vaše aplikace běží v Kubernetesu, tak těmi metadaty mohou být věci jako název namespaceu, název podu, nejrůznější kubernetí anotace nebo labely a tak dále. To potom značně zjednodušuje kategorizaci těch logů a základní filtrování. Fallbeat v této základní setupu posílá data do komponenty Logstash, která provádí preprocessing. V našem případě především se jednalo o to, že logy v JSON formátu byly rozparsovány na atribut a hodnotu a následně poslány do Elasticsearche, kde byly zaindexovány. Uživatelé k těmto datům následně mají přístup buď přes Kibanu, což je webové grafické rozhraní, nebo přes Elastic API, především pro strojové zpracování a strojovou analýzu dat. Například Grafana umožňuje jako jeden ze svých data sourceů nadefinovat Elasticsearch a dotazovat se přímo a výsledky vizualizovat. Jeden z možných případů použití. Architektura na předchozím slajdu nám fungovala do určité škály, kdy se projevila její neoptimalita. A neoptimalita spočívala v tom, že aplikační logy, které do logovací infrastruktury proudí, nemají stejnou složitost, pokud jde o naparsování v komponentě Logstash. To vedlo k tomu, že Fallbeaty roundrobinem posílali dávky logu do Logstashe, ale díky této rozdílné složitosti byly různě zatížené
A pokud si s tím někdo už hrajete, tak víte, že Fallbeat čeká na odpověď do určitého timeoutu, pokud mu neodpoví, posílá tu samou dávku na následující instanci, v tomto případě Logstashe, a zkouší to znovu. To vede v důsledku jednak k duplicitě dat a následně k exponenciálnímu přetížení této vrstvy a k jejímu kompletnímu zahlcení. Vyřešili jsme to, že jsme do této struktury vložili frontu Apache Kafka, která právě tento problém řeší. Tím jsme otočili push model do pull modelu, kdy Logstashe se sami úkolují právě na základě toho, jak rychle jsou schopny zprávy aplikační logy zpracovávat. Další výhodou v tomto případě Kafky je, že poměrně na malém setupu je schopna pojmout několikanásobně větší ingest, než by byly schopny Logstashe. Tím pádem nám zde vznikla vrstva, která ochraňuje logovací infrastrukturu oproti výkonovým špičkám, které v seznamu jsou velmi běžné, protože většina aplikací v seznamu reaguje na chování uživatelů, které je nepředvídatelné. Tím pádem i ta infrastruktura musí být proto nějakým způsobem uspůsobena. Věc, kterou jsme Kafkou získali, tak říkají zadarmo, protože jsme s ní vůbec, když jsme o ní uvažovali, nepočítali, je, že tato vrstva nám vnáší na vstupu garance retencí, kdy celý stack za tou frontou můžeme odstavit, buď to úmyslně, anebo neúmyslně, a stále nepřicházíme o vstupní endpoint. Stále uživatelé k nám můžou posílat data a my můžeme na pozadí provádět buď operace maintenance, anebo v případě, že dojde k nějakému nečekanému výpadku, tak relativně v pohodě ten problém řešit. A víme, že fronta nám desítky minut, jednotky hodin tento datový ingest podrží a následně ho zpracujeme. Jinak nedošlo k žádné změně. Dál zatím Logstashem je Elasticsearch a přístup je standardní. Jednu chvíli jsme ještě experimentovali a uvažovali o druhé Kafka frontě mezi Logstashem a Elasticsearchem, ale s ohledem na neúplně ideální podporu a komplikovanost řešení jsme tuto myšlenku zatím opustili. Současné řešení, které v seznamu provozujeme, vypadá takto. A vysvětlím proč. Předchozí dva slajdy vždy ukazovaly pouze jeden logovací klastr, který v sobě koncentroval veškeré logy, které k nám chtěli uživatelé posílat. To není úplně ideálně škálovatelné, protože i Elasticsearch, co do počtu nódů v rámci jednoho klastru, má nějaká omezení a přeci jenom vše v rámci jednoho klastru není ani bezpečné s ohledem na stabilitu celého řešení. Tím pádem logický úsudek, potřebujeme více klastrů. Pokud ale potřebujeme více klastrů, tak jak uživatelům vysvětlíme, budujeme cloud-ready platformu, ale pokud chcete logy, řekněme, z jednoho datacentra, musíte jít do tady těch kiban, pokud chcete logy z druhého datacentra, musíte jít do tady těch kiban a tak dále. To nám přišlo velice hloupé, aby uživatelé vlastně, pokud hledají problém, tak museli udělat nejprve tuto logickou analýzu, kde jim vlastně ta aplikace běží. Zeptám se, znáte komponentu TripeNode? Z principu cross-cluster search vrstva vychází konceptně z TripeNode a jedná se o virtuální spojení více klastrů do jednoho pod jeden endpoint. Z pohledu uživatele, ať je to Kibana nebo Elasticsearch API,
to vypadá, jako byste komunikovali s jedním klastrem a právě tato vrstva vám zprostředkuje dotazování do všech připojených klastrů. Tribe noda byla deprekovaná od verze Elasticu 6 a právě od verze 6 byla nahrazena cross-cluster search vrstvou. Z principu se jedná o to samé. Tím pádem momentálně máme dva elastikové klastry, ale setup je připraven na připojení tří a více klastrů. Uživatelé přistupují stále stejně, buď přes Kibanu nebo Elastic API, která ale je již nakonfigurována a napojena na cross-cluster search a tím pádem dostanou logy ze všech klastrů, ze všech datacenter a nemusí se vlastně zabývat tím, kde jim ta aplikace přímo běží. Abychom byli skutečně cloud ready, jak se snažíme často u nás říkat, tak nad instancema, řekněme Kiban, které běží vždy v několika replikách v daném datacentru, máme nakonfigurovaný interní load balancer, kterému se v seznamu říká Labrador, a ten řeší i failover nad těmito instancemi. Tím jsme docílili stavu, že uživatel má jeden endpoint a tento endpoint používá k dotazování všech aplikačních logů ve všech datacentrech, ve všech například Kubernetes klastrech, které v rámci seznamu máme a dostává tak výsledky, řekl bych, docela rychle. Jak takový klastr elastikový u nás vypadá? Základní dělení našeho klastru je na tři oblasti. Vždy máme dedikovanou skupinu master nodů s rolí, elastikových nodů s rolí master. Jedná se o role, která obhospodařovává celý klastr, udržuje quorum a vždy jeden z nod z této skupiny je promován do role aktivní master a zajišťuje aktualizaci a propagaci cluster state stavu přes všechny nody. Následující dvě skupiny jsou z ohledu na role identické. Jedná se o data plus ingest, ale liší se v node atributech. Tím pádem nám vznikly dvě specializace. Máme nody, které se specializují na čistě indexování dat a následně nody, které se slouží k trvalému uložení těchto dat a k jejich vyhledání. Abyste měli zhruba představu, jak vypadá konfigurace jednotlivých rolí, tak v rámci každého klastru máme vždy pět instancí. Je to čistě z důvodu redundance, protože v Elastiku máme nastaveno, že minimální počet masterů mají být tři a pokud bychom měli čtyři, tak jsme vlastně při výpadku jakéhokoliv nódu už v situaci, že už si další dovolit nemůžeme, tak proto pět. Jelikož mají na sobě tyto worksy pouze roli master, tak jediným požadavkem jsou požadavky na výkonové zdroje. Disk v tomto případě není vůbec potřeba a pouze slouží k klasickým aplikačním logům. Tím pádem naprosto ideální to provozovat v nějakém dynamickém prostředí. Zvolili jsme v tomto případě OpenStack s nějakou konfigurací, kterou jsme kdysi nějakým způsobem odhadli a dnes už víme, že třeba 15 GB RAM je naprosto zbytečných. 50% je více než dostatečných pro tuto roli a velikost klastru, který máme. Nody, které jsou dedikované pro indexování, tak v současné době jich máme vždy v klastru 16. Jsou nainstalovány na fyzických serverech a to z toho důvodu, že velice intenzivně vytěžují všechny systémové prostředky na tom daném serveru. Tím pádem nám to momentálně nedává úplně smysl umisťovat do například OpenStacku.
Zajímavostí je, že pro indexovací nódy jsme se rozhodli používat interní hardware, kterému se u nás říká montovna. A pokud by vás to zajímalo, tak kolega Míra Bezdička má odpoledne na toto téma velice zajímavou přednášku, takže doporučuji se na ní přijít podívat. A snažíme se právě, aby ty indexovací nódy byly co do konfigurace identické a nemuseli jsme tak řešit otázky typu, jak to, že řekněme dva servery z těch 16 pokulhávají a jestli je to s ohledem na výkonnost nebo jsou tam nějaké jiné aplikační problémy, například v konfiguraci Elastiku. Snažíme se to tímto způsobem si usnadnit práci. A poslední skupinou v rámci kategorizace Elasticsearchového klastru jsou čistě servery, které slouží pro jako storage Elastiku a pro vyhledávání nad těmi daty. V současné době máme 48 serverů v této roli a je to čistě z důvodu požadavku na kapacitu storage a na požadavku na retenci těchto dat. Hledací operace nad těmito daty nejsou tak náročné zatím, aby bylo zapotřebí mít 48 serverů. Je to čistě s ohledem na množství dat, která musíme denně uložit a minimální retence je 14 dní takto indexovaných logů. Jelikož se snažíme tuto část dále škálovat, ale není možné zajišťovat stejnou konfiguraci ani stejného výrobce, tak se jedná o takovou lehce zoologickou zahradu, kde se střídají SSD disky s klasickými rotačními disky, někde máme hardwareový RAID, někde máme softwareový RAID, někde bez RAIDu a různých výrobců, tak jak se nám to podaří v seznamu hardware pro tento projekt získat. Ale zatím nám to funguje vcelku dobře, protože hlavním účelem je uložení těch dat. V rámci klastru se nám zatím daří držet i poměrně unifikovanou konfiguraci, jak pro JVM, což je konfigurace Java Runtime prostředí, logicky až s výjimkou na velikost heapy, která vždy je závislá na dostatku nebo množství operační paměti, které v tom prostředí máte. Stejně tak se nám zatím daří držet a dává to momentálně i smysl jednotná konfigurace vlastního Elasticsearche, opět s výjimkou specifikace rolí a node atributů, jak jsem řekl. Momentálně tedy v rámci centrálního logování máme v seznamu tři klastry. Dva slouží pro indexaci a uložení těchto dat a jeden cross-cluster search cluster právě slouží pro abstraktní spojení těchto pracovních klastrů. A jak vidíte, kombinace poměrně hodně od sebe vzdálených verzí může fungovat a my víme, že funguje. 5.6 je vlastně verze úplně prvního klastru, se kterým jsme před zhruba 2 až 3 rokama začali. Nový klastry už máme na verzi 6.8 a plánujeme upgrade tohoto už historického klastru. Momentálně Elastic nemáme deploynutý přes Docker, i když tato možnost i v rámci instalace na fyzický server je možná. Ale to ještě neznamená, že bychom jako do technologii zavrhovali, pouze nám to nedává momentálně smysl. Deployment řešíme Ansiblem, kdy jsme dneska schopni puštěním Ansible playbooku nasetapovat a rozjet celý klastr, včetně nastavení, jako je například SSL a autorizace, o kterém budu povídat později. Poslední komponentou, kterou jsem nerozvíral do hloubky, je tedy cross-cluster search.
ohledem na systémové zdroje je na tom stejně jako elastiková noda s rolí master. Momentálně máme dvě instance v datacentru, čistě s ohledem na redundanci. Opět využíváme OpenStackové prostředí, kde především utilizujeme systémové zdroje, jako je operační paměť a procesor. Poznámka, že jedná se o dedikovaný Elasticsearch cluster, je tam z toho důvodu, že je klidně možné a některé setupy, na které můžete na internetu narazit, to uvádějí, že máte klasický pracovní elastikový cluster, do kterého indexujete data a ukládáte je, a zároveň může i fungovat v roli cross-cluster search vrstvy. My jsme se právě rozhodli to oddělit a mít i s ohledem na to OpenStackové prostředí, kde je vlastně velice jednoduché takový klastr postavit a zbourat, jít tou cestou dedikovaných klastrů pro konkrétní účel. Jedinými daty z pohledu uživatele, které jsou v tomto klastru uložena, jsou indexy Kiban, neboli jejich konfigurace. A je to z toho důvodu, že jak jsem vám několik slidů zpátky ukazoval, že máme vždy několik instancí Kibany pro nějakého uživatele této služby, tak v situaci, kdyby tyto konfigurace byly rozprostřeny po různých klastrech, tak uživatel by se vždy dostal do nějaké instance, která by nemusela obsahovat stav, který předtím opustil. Musel by na své straně i řešit, jakým způsobem synchronizovat konfiguraci Kibany, například uložené search queries nebo různé dashboardy. Tím pádem padlo rozhodnutí, že tato data uložíme v cross-cluster search vrstvě a uživatel tak bude mít ze všech instancí Kiban vždy přístup k tomu samému stavu. A zajímavým tématem, které mnohdy zahýbe celým projektem, je zabezpečení. Mnohdy to může znamenat, že ten projekt, tak jak byl připraven, končí, protože pokud se security nepočítá od začátku, může být mnohdy komplikované ji tam implementovat. My jsme měli to štěstí, že jsme se od začátku rozhodli, že budeme security řešit, a skutečně se nám to na začátku podařilo vyřešit, tím pádem jsme od toho neutekli. A teď vám řeknu, jak jsme to provedli. Před těma, řekněme, 3 roky zpátky byla situace z pohledu Elasticsearche a jeho zabezpečení značně odlišná od dnešní doby. A to z toho důvodu, že vlastně existovaly v té době pouze 2 alternativy. Plně placený expect, který neumožňoval žádnou z jeho vlastností používat bez zaplacené licence, a alternativa SearchGuard, který sice také některé své funkce má placené, ale poměrně velkorysou část, která nám dostačuje, nabízí zdarma k použití. Typicky se jedná o zpoplatnění enterprise vlastností, jako je například multitenancy nebo podpora LDAPu a podobně. Tím pádem v Elasticsearch klastry máme zabezpečený SearchGuardem, pro zabezpečení využíváme public key infrastrukturu a zabezpečujeme jak vzájemnou komunikaci jednotlivých nodů v klastru, tak i uživatelský přístup na REST API. V obou případech se jedná o tedy infrastrukturu s veřejným klíčem a veškerá komunikace je zabezpečena po SSL. V rámci klastru řešíme, bo je nastavena pouze autentizace, neboli klient, což je nějaký elastikový nód, je mu dovoleno se do klastru připojit za předpokladu, že jeho klientský certifikát je podepsaný autoritou, které věříme. Z pohledu REST API autentizace je řešena stejně, plus je tam autorizace, neboli
Každý klient má svůj certifikát, ve kterém je common name. Toto common name je pak v Search Guardu namapováno na roli a roli jsou přidělena určitá práva. Například práva vůbec k daným indexům přistupovat a pokud ano, tak jaké operace nad nimi může vykonávat. Momentálně všechny tři klastry mají důvěru v jednu certifikační autoritu, kterou podepisujeme jak klientské, tak serverové certifikáty. A ku podivu to funguje docela dobře. Když máme v současné době tři klastry a nechceme se zabývat neustále tím, že bychom začali práci tím, že začneme udržovat, řekněme, indexy, tím, že si prostě z command line začneme zapouštět joby, tak jsme začali řešit už od začátku, jak efektivně tento klaster spravovat. Používáme k tomu tři nástroje. Nástroj kurátor, který právě slouží k těmto periodickým taskům, jako je například udržování retence dat v rámci klastru. Indexy, které vypadnou z retenční politiky, jsou právě kurátorem odmazány. Nebo například routování indexů mezi jednotlivými rolemi, kdy index, do kterého už se aktivně nezapisuje, tak je mu kurátorem změněna konfigurace tak, aby byl přesunut na neaktivní nódy a tím pádem uvolnil místo pro další indexy, do kterých se na těch indexovacích nodách indexuje. To jsou takové ty hlavní a prakticky u nás nejčastější joby, které do klastru zapouštíme. Pro administrátora takové infrastruktury se může hodit a ze svého pohledu vím, že se to i často hodí nějaké user interface grafické a tím je v našem případě Cerebro. Umožňuje velice jednoduše vizuálně zobrazit stav klastru, stav jednotlivých elastikových nódů a současně umožňuje operátorovi takového řešení zapouštět různé API requesty nebo si vyčítat stav jednotlivých části elastiku. Například velice pohodlná je zde práce s index templatey, což je řekněme nějaká nastavení toho, jak budoucí index bude skonfigurován, jak bude vypadat. Nativní přístup Elastiku pro tyto operace je přes REST API. To také často využíváme. A vlastně Cerebro je jenom grafickou nadstavbou nad tímto API. Zde bych chtěl zdůraznit, že Elastic má CAT API, které slouží pouze pro vyčítání dat, ale tato data jsou uživateli poměrně velice dobře předkládána, takže v nich velice rychle může najít informaci, kterou hledá. Například toto API umožňuje i v rámci parametrů zadat nějaké filtrovací podmínky a tak podobně. Velice často využíváme právě k ad hoc dotazování, proč něco nefunguje tak, jak bychom očekávali. Nebo naopak, proč to funguje a my to neočekáváme. Index management. S tím jsme si taky dost prošli různými zajímavými situacemi. A je nedílnou součástí každého elastikového klastru a řekl bych, že poměrně důležitou. Na začátku jsme indexy klasicky rolovali přes date nebo time suffix v názvu indexu. Toto fungovalo do nějaké doby, než narostl ingest, než narostlo množství dat, které klastr do sebe vstřebává. A zjistili jsme známou, ale pro nás překvapivou věc, že každý den není
z pohledu dat stejný. Že někdy je těch dat více a to znamená i třeba 20krát násobně víc než v předchozí den. Tím pádem pak máte v klastru indexy, kdy v úterý má index 100 giga a ve středu může mít terabajt. A s tímto pak se velice těžko pracuje a přináší to pak další zajímavé problémy, například s efektivitou utilizace storage na těch nodách elastikových. Už ve verzi 5.6 je rollover API, který umožňuje alternativu právě k tomu index suffixům a umožňuje právě rolovat indexy na základě jejich atributů. A těmi atributy může být například počet dokumentů v indexu nebo velikost uložených dat v tom indexu, anebo například stáří indexu od data jeho založení. Tím poměrně přesně dostáváte vždy identickou velikost indexu. A nejste tak závislí na tom, jaký tok dat k vám momentálně putuje. Pouze v ty více intenzivní dny vytvoříte těch indexů více, ale vždy budou stejně velké. Počet primárních shardů nastavujeme, jedná se teda především o vlastnost, která se nastaví pouze jednou a je neměná při zakládání indexu. Tím pádem je vždy dobré nějakým způsobem toto zvážit a jednak se tím dá velice dobře škálovat, ale zároveň to nelze úplně jednoduše změnit. Máme takové pravidlo, že počet primárních shardů v indexu nastavujeme na počet indexovacích nod minus 2. Minus 2 z toho důvodu, aby jsme měli dostatečnou redundanci pro případ výpadku nějakého serveru. Pokud by to bylo přesně počet indexovacích nod, tak výpadek indexovacího serveru jednoho znamená, že nejsme schopni založit nový index a ten současný je v takzvaném red stavu, to znamená, že část dat v tom indexu chybí. Další důležitou věcí, ke které jsme se také museli dopracovat, bylo, že index se skládá z shardů a každý tento shard by měl mít nějakou rozumnou velikost. Ta rozumná velikost je i z našich zkušeností, a je to i psáno i v rámci best practices v dokumentaci, by neměla překročit 50 GB. Jsou k tomu nejrůznější výkonnostní důvody a v našem případě je to i ten fakt, že jak my stěhujeme data z jednoho nodu do druhého, tak stěhovat shard, který má 0.5 tera, zabere daleko víc času, než stěhovat shard, který má 40 GB. A jak jsem řekl, efektivita, jakým způsobem je pak využít storage na těchto serverech, je daleko lepší v případě menších shardů. Abychom věděli, že ten systém se nechová jinak, než očekáváme, tak máme nastaveno v rámci indexu monitoring, který nám hlídá velikost jednotlivých shardů, aby nepřekročila nějakou mez. Pokud se tak stane, většinou to znamená nějaký problém, který je potřeba řešit dříve než později. To jsme se taky velice dlouho učili, kdy jsme problém úspěšně ignorovali a ve finále se nic nedělo. Ale jelikož je těch dat tam spoustu, tak pak veškerá operace, která vede k nápravě, trvá desítky hodin. Takže závěr z toho je v našem případě problém řešit dříve, než pak čekat hodiny, než se to vyřeší. Alertování na prázdný index, to musím trochu vysvětlit. Jelikož jsme přešli na rollover API, tak tam vlastně dochází ke dvou operacím, pokud je splněna podmínka založení nového indexu. Jednak nový index je založen a primární shardy a jejich repliky jsou inicializovány a v následujícím kroku, který musí proběhnout atomicky, dojde k tomu, že index alias, přes který se indexuje, musí být z původního indexu odstraněn a přesunut na tento nový.
Pokud je klastr zatížen, může dojít k timeoutu při této operaci a stavu, kdy je sice založen nový index, ale nedošlo k úspěšnému přesunu aliasu. Tím pádem je situace, že stále se zapisuje do původního indexu a následující operace rollover končí chybou, že nelze založit nový index, který již existuje. Z tohoto důvodu my daleko dříve alertujeme na prázdný index než na velikost shardu, abychom dokázali tu situaci vyřešit zavčas. Ještě poznámka, některé indexy, které nejsou tak intenzivní, jako například indexy pro prostředí Kubernetes, stále řešíme původním způsobem, tedy že mají například date suffix, ale je v plánu, že celý management sjednotíme právě na to rollover API. Přibližně ukázka toho, jak vypadá trend indexování za pár dní zpátky. Ty noční propady, to nejsou výpadky, ale to je noční provoz seznamáckých služeb a právě ty špičky, to jsou časy kolem poledne a pak podvečeru, kdy uživatelé intenzivně klikají. Takže jak vidíte, i toto proměnné prostředí, kde mohou vznikat poměrně výrazné špičky, je značně komplikované. A jak jsem říkal na začátku, Apache Kafka nám v tom dost pomohla právě pokrýt tyto výkonové špičky. Když bude na konci čas a budu dostatečně odvážný, tak vám mohu ukázat nějaké grafa na dashboardy, které k Elastiku máme, a něco k tomu říci. Další screenshot ukazuje, kolik dat z Kubernetu, pouze z Kubernetu, který v seznamu provozujeme, je zaindexováno za 3 dny zpátky. Opět, když na konci bude čas, mohu vám ukázat, jakým způsobem a jak rychle Kibana vrací výsledky. Jsou to vlastně data přes 2 klastry. Takže jak vidíte, skutečně těch dat je hodně a jakýkoliv problém, který zde řešíme, tak je vždy potřeba rozmyslet, protože krok zpět znamená akci na několik hodin, než se to nějakým způsobem promítne. Jaké jsme za tu dobu měli problémy a jestli se nám je podařilo vyřešit? Úplně na začátku jsme měli problém s příliš velkým množství indexů, potažmo shardů v rámci velikosti klastru. Ono se o tom píše v dokumentaci, že by uživatel na to měl pamatovat a je tam i formula, která vám dokáže predikovat s ohledem na velikost klastru, co do počtu nódů, s ohledem na velikost heapy, kolik těch shardů by se tak tam asi měli mít. To jsme si přečetli, řekli jsme si, jasně, dobrý, to je v pohodě, to se nás netýká. A žili jsme s tím v pohodě dál. Potom jsme se dostali do stavu, že jsme měli na poměrně menším klastru, než který jsem vám ukazoval na předchozích slidech, přibližně 16 000 shardů. Což bylo násobně víc, než kolik doporučuje dokumentace. A říkali jsme si, ha, tak to jsme dobrý. Dokumentace nás nabádá to nedělat. My jsme to udělali a nám to funguje. Takže jako super, jako s kolegou Mírou jsme se plácali po zádech, jak jsme to dobře vytunili. A takhle jsme se usmívali do prvního incidentu, kdy se nám rozbil server fyzický. Vedlo to k tomu, že celý klastr se zastavil, veškerý API začalo timeoutovat a nám vlastně zbyly jenom oči pro pláč v tu chvíli. A naštěstí se to teda po několika hodinách rozjelo, ale poučení z toho bylo také.
přepracovat způsob, jakým ukládáme data do indexů a více data agregovat. Zajímavou situací bylo, kdy opět nám za tu dobu narostl ingest a některé indexovací nódy jsme měli, které neměly v sobě podporu fyzického RAIDu, jsme měli skonfigurovány s MD RAIDem, softwarovým RAIDem. Motivace byla, že jsme říkali, hele, přeci nebudeme řešit nějak hrozně rychle výměnu nějakých disků, které vypadnou, prostě dáme tam RAID s nějakou paritou a jsme v pohodě. Zase jsme se poplácali po zádech, jako jak je to super, a ono nám to fungovalo. Ale opět do doby, než narostl load, a situace nastala tak, že kernelový thread, který právě má na starosti MD RAID, začal se dostávat do stavu čekání na IO. Po chvíli vždy z toho stavu vyskočil, až například po 2 hodinách v něm už zůstal a nezbylo než ten server restartovat. Takže snažili jsme se nějakým způsobem optimalizovat softwarový RAID, hledat nějaké jiné řešení v podobě testování různých RAID levelů, například RAID 10, 50 a tak dále. Ale skončili jsme s tím, že RAID a Elastic není úplně dobrý nápad. Mimochodem, o tom se taky píše v dokumentaci. Malé disky na indexovacích nodách, to nás také vyškolilo. A to především z toho důvodu, že v konkrétně v našem případě a s naším ingestem jsme tam měli, tuším, 6 480 GB disku. To může být jako docela hodně, pokud za den ten klaster nevygeneruje 5 terabajtů dat. A situace byla taková, že vlastně rychleji jsme indexovali, než jsme byli schopni ty data z těch indexovacích nod odmigrovávat, a tím nám docházelo místo a celý klaster se tím zpomaloval. Vyřešili jsme to právě těmi dvouterovými disky, které mají dostatečnou kapacitu i k tomu, že pár hodin, jednotek hodin, nemusíme ty indexy odmigrovávat a stejně tam dostatek místa. Rotační disky na indexovacích nodách, to fungovalo asi v 90. To už dneska vůbec nefunguje, ale i tak jsme s tím začali před těma 3 rokama. Věc, se kterou jsme nepočítali, tím pádem to nezačalo tím, že se plácáme po zádech, byla 100% utilizace na SSD discích, ale přitom, když jsme se koukli na metriky, systémové metriky těchto serverů, tak nebylo patrné, že by narost počet IO operací nebo množství dat, které se vyčítají nebo zapisují, ale přesto na pár desítek vteřin, jednotky minut, vždy některý z disků byl 100% utilizován. Důvod byl trim v SSDčku, který jsme vůbec z operačního systému neaktivovali. Tím pádem firmware toho disku začal řešit sám a projevilo se to takto. Věc, na kterou určitě si dejte pozor, ale opět, pokud si přečtete dokumentaci a budete jí věřit, tak nemíchejte verze Elasticsearche v rámci jednoho klastru na delší dobu, než je pro upgrade nutně nezbytné. A hlavně dejte si pozor na to, že index, který je založen na novější verzi, nelze přesunout na Elasticsearch verzi starší. Popíšu situaci, jak se nám to stalo. Potřebovali jsme naškálovat indexovací nody. A když už to děláme a instalujeme, tak jsme si řekli, super, stejně to potřebujeme vyupgradovat, tak rovnou budeme instalovat novou verzi. Zase jsme se s kolegou Mírou plácali po zádech, jak si ušetříme práci a že vlastně jsme to zase celý dobře vymysleli. A když jsme měli zhruba vyupgradovanou polovinu indexovacích serverů, tak nám začal chodit alerty s tím, že na těch indexovacích nodech dochází místo.
tak jsme říkali, jako co se to děje. Kontrolujeme konfiguraci indexu, routování nastaveno správně. Koukáme do jobu toho kurátora, ten se pouští, říkám, tak co se to děje, přesto ty logy nebo ty indexy se neodmigrovávají. Naštěstí Elastic má poměrně pro uživatele přívětivé rozhraní s názvem Explain API, které vám řekne, proč daná operace nefunguje například. Takže jsme položili dotaz do Explain API a tam nám velice slušně řekli, že data z novější verze nelze přesunout na starší verzi. A tím pádem jsme zase celou akci museli opakovat, akorát v tom, že jsme downgradovali. S Kafkou jakožto velice silným nástrojem v celé infrastruktuře přišly i nové problémy, jako s každou novou technologií. A věc, která dodnes není vyřešena a infrastruktura tím nějakým způsobem trpí, je, že Kafka donedávna, tuším do verze 2.3, se úplně nekamarádila s dynamickým prostředím, ve kterém by běželi její konzumenti. Pokud se konzument do Kafky připojí nebo odpojí, vždy dochází k operaci, které se říká Consumer Group Rebalance, a tato operace je poměrně časově náročná. Pokud vám potom běží konzumenti, v našem případě Logstash, v dynamickém prostředí, jako je Kubernetes, kde se neustále mohou objevovat a zanikat, s ohledem na práce v Kubernetes klastu například, tak vám to může značně zkomplikovat život. Momentálně tento problém nám dělá vrásky na čele, ale naštěstí se neobjevuje tak často, aby celé řešení bylo momentálně nepoužitelné. Ale hledáme nějaké řešení, například upgrade na Kafku 2.3, která s tím určitým způsobem už počítá. Problémů bylo za tu dobu více, ale tyhle si jsme si zapamatovali, protože byly nejzajímavější. Tady například screenshot z dashboardu, kdy došlo s ohledem na poměrně velké práce údržby v Kubernetes klastru k několika následujícím rebalancům právě v consumer grupě, které vedly k tomu, že celá tato grupa se zasekla a museli jsme jí ručně pomoci k tomu, aby se rozjela. A jak vidíte, mělo to výrazný dopad na kvalitu služby. To je statistika pro jeden klastr, kdežto statistika pro druhý klastr, kde žádná práce na infrastruktuře neprobíhala, byl naprosto bez problémů. Tak je názornost, jak taková, řekněme, blbost, jako je rebalance consumer grupy, vám může pěkně zatočit s celou infrastrukturou. A to je všechno. Děkuji za pozornost. Pokud máte dotazy, otázka zní, pokud používáme SearchGuard a PKI, jakým způsobem provádíme management certifikátů, které vystavujeme. Využíváme k tomu v seznamu interní systém pro distribuci tajemství, kterými v tomto případě jsou klientské a serverové certifikáty. S tím, že certifikáty podepisujeme ručně, ale distribuce již je automatická do toho prostředí. A prostředí může být jak serverové prostředí, nebo vlastně distribuce ke klientům, kteří mají ty klientské certifikáty. To vlastně ten SearchGuard neřeší, ten řeší pouze jako to ověření, ale tu distribuci si musíte zajistit sami. Otázka zní, jestli protože jsme si vybrali Kafku, máme nějaký důvod, anebo to byla náhoda? Byla to náhoda. Byla to náhoda. Zvažovali jsme více message queue řešení, ale jelikož se o Kafce psalo nejvíc,
tak jsme šli čistě touto cestou a řekli jsme si, zkusíme to, co více může stát, než že nám to zase nebude fungovat. Otázka zní, jak dlouho nám to trvalo dostat do tohoto stavu a kolik na tom lidí dělá. Donedávna, to je tak zhruba rok zpátky, jsme na tom dělali ve dvou s kolegou. A celá akce trvala s přestávkami přibližně 2 roky. S přestávkami myšleno v tom, že jsme se vždycky dostali do nějakého stabilního stavu a v tom jsme to jako, řekněme, opečovávali, než narost ingest a objevily se nové problémy, které do té doby vlastně nebyly vidět, nebo jsme je jako nechápali. Takže těžko odhadnout jako čistý čas práce na evoluci toho řešení, ale celý projekt běží zhruba 2 roky. A za tu dobu jsme byli naštěstí více v té stabilní fázi, než té nestabilní. Ale teď už na tom dělá tým o 5 lidech, protože jak se ta infrastruktura rozrůstá, podpora uživatelů nabírá na intenzitě, tak už je potřeba tomu věnovat patřičný důraz. Ano. Otázka zní, kolik logů jsme schopni indexovat za vteřinu. Zatím jsme neprovedli benchmark takového řešení. Chystáme se na něj, protože tuto otázku vlastně nevíme, kolik nám ten setup je schopný dát, ale z reálného provozu víme, že Elastic bez výkonových problémů je schopen v setupu 16 indexovacích nód zaindexovat 350 000 dokumentů za sekundu. Otázka zní, jestli řešíme alerting s ohledem na anomálie. Co řešíme? Co řešíme? A vlastně momentálně jsme úplně nedocílili nějakého řešení, ale jako je to o tom, že o tom problému víme, je, že když máme Kubernetes index, do kterého se slévají data z nejrůznějších podů, tak tam občas dochází ke kolizi datového typu. To je z pohledu jako Elastiku a celého řešení může být považováno za anomálii a budeme to řešit strukturou a zanořením například podle namespaceu nebo podle deploymentu, aby jsme právě tou hierarchií v tom indexu eliminovali tuto duplicitu. Nebo tuto kolizi. Jinak nevím, jakou anomálii jinak myslíte. Jo, pokud jde o to, jestli myslíte, jestli nad těmi logy poskytujeme nějaký standardní alerting, například pokud chodí z webového serveru 500, tak aby o tom ty lidi věděli, tak to je v režii uživatelů toho logování, kdy oni k tomu mají přístup a vlastně vědí, co v těch datech, co v těch aplikačních logách mají a jestli je to pro ně problém nebo není a jak. Takže my neposkytujeme žádnou standardní infrastrukturu pro alertování nad aplikačníma logama a máme to zatím nad uživatelích, aby si to nadefinovali sami. Jo, otázka zní, jestli jsme využívali placených verzí a pokročilejších verzí pro datazování, například v Kibaně, nevyužívali, protože to je placený. Ale možná se k tomu časem dopracujeme, anebo naopak, tuším, že pro verzi Elastiku 7.4 už je část expeku volně k dispozici, takže možná dřív, než se rozhoupeme, to budeme moc volně používat. Ale zatím ne, právě s ohledem na to, aby jsme využívali co nejvíc free nebo open source technologie a nebyli nuceni platit licence, což v rámci Elastiku je dost problém s ohledem na třeba velikost klastru a tak, finanční problém. Ano. Takže otázka zněla, jaký je poměr cena za řešení versus přidaná hodnota uživatelům. To se těžko posuzuje, protože uživatelé vám z principu neřeknou, že to jako je pro ně dobrý a že to používají a usnadňuje jim to práci. Ale my děláme občas průzkum bojem, to znamená
neplánovaný výpadek na službě a pak uživatelé se nám velice rychle ozvou, že to nutně potřebují a že bez toho nemohou například nasazovat, protože pokud nasazují, tak vlastně neustále online sledují, jak se jim to projevuje na aplikaci, jestli jim ta nová verze třeba vrací 500, jednoduše řečeno a tak dále. A v tu chvíli sice řešíme incident, ale hřeje nás to u srdíčka, že ty uživatelé to skutečně intenzivně používají a je to součástí jejich každodenního workflow. Takže řekl bych, že to má velkou přidanou hodnotu pro ty uživatele. Takže doplní otázky na jako technickou výtěžnost toho řešení. Nevíme. Tohle neanalyzujeme, spíš řešíme to, jestli technologie splňuje, řekněme, produktové zadání uživatelů a jestli je s ohledem na její náročnost rentabilní ji provozovat a jestli není třeba na čase ji nahradit nějakou jinou technologií, která by třeba neposkytovala takový uživatelský komfort, ale ve finále by byla na 50% nákladech a uživatelé by byli stejně spokojení. Ale aby jsme měli analýzu, kolik dat se přečte, teda kolik dat jako zaindexujeme a kolik dat se z nich přečte, to neděláme. Takže otázka zněla, jestli můžeme zapnout trim nad SDčkama, které jsou v RAIDu. Tak ten náš problém byl o tom, že my jsme ty SSDčka neměli v RAIDu. To už jsme byli jako ve stavu, kdy už jsme do systému mountovali přímo konkrétní disky a s něma už, nebo partitiony a s něma už ten Elastic pracoval. Ale abych odpověděl na vaši otázku, tak myslím, až v poslední verzi kernelu je podpora pro RAID 10, tuším, právě pro trim. Takže donedávna skutečně, pokud jste měli SSDčka a nad nimi RAID, tak jste sice mohli trimovat, jak diví, ale ve finále se nic nestalo. Myslím, že to ani nezahlásí, jakože, že to není podporovaný. On to jakoby proběhne, ale nic se nestane. Takže skutečně, pokud máte SSD v tom RAID, tak buď to použít poslední verzi kernelu a podporovaný RAID level, anebo zatím ne. No. Ano. To nedokážu. Takhle. Pro softwarový RAID... To víme 100%, protože v rámci changelogu a dění kolem Linuxového kernelu to se dá jako dohledat a vlastně ve finále si to můžete jednoduše sám jako vyzkoušet. Pokud jde o hardwareový RAID, tak tam to bude podle mého názoru hodně záviset na konkrétní implementaci toho výrobce, jak on to vlastně jakoby řeší. Že? Takže tam to může fungovat, ale zároveň jako nemusí a je potřeba to otestovat. Jo, otázka teda zní, jakým způsobem jako trimujeme SSDčka. Používáme cronjob a fstream. Otázka zní, jakým způsobem jsme provedli iniciální sizing toho řešení. Jak jsem řekl na začátku, my jsme měli už nějaké zkušenosti právě s projektem interní CDNky, kdy její aplikační logy se už indexovaly a analyzovaly v Elasticsearchi, takže jsme už měli nějakou představu, když máte nějaký ingest, co to obnáší za systémové prostředky. Takže z toho jsme už jakoby těžili. Ale úplně na prvopočátku jsme si klasicky přečetli nějaký dokumentace Stack Overflow a začínali jsme klasicky jako průzkumem. Ale tady ten projekt už vycházel z nějakých znalostí. Tak to díky.